Tak, dobrý den, ahoj. Já tady budu říkat něco o Google Analytics, což je takový provařený téma, že jo. Předpokládám, že Google Analytics používá většina z vás. Na druhou stranu asi předpokládám, že velká část z vás bude ty analytiky používat spíš v základu dost jako počítadlo, nebo pro nějaký úplně elementární sledování zdrojů návštěvnosti a tak dále. Já jsem si tady spíš než, že bych tady mluvil obecně nebo nějak uceleně o veškerý Google Analytics a všem, co umějí, tak jsem si spíš vyndal pár věcí, které se týkají vysloveně tématu affiliate a to jak z pohledu afiláků, partnerů, tak z pohledu právě těch e-shopů, těch produktů. O čem tady budu dneska mluvit, tak to všechno tady máte na prezentaci, kterou taky najdete na slideshare.net/medio.cz. Když budete ho chtít tweetovat, tak zavináč Tichý. Budu tady předpokládat celou dobu, že se budeme bavit už o Universal Analytics. Já nevím, jestli jste postřeli, co jsou Universal Analytics. Universal Analytics je nová verze Google Analytics, kterou Google představil někdy před rokem a půl, rokem a tři čtvrtě. A od té doby ji nějakým způsobem neustále vyvíjí, opravuje. Je tomu tak 3-4 týdny dozadu, co to překlopil do ostrýho provozu a ve skutečnosti, když dneska už si budete chtít založit nový účet Google Analytics, tak už vám ani tu starou možnost nenabídnou. Už všechny nově zakládané účty spou povinně do Universal Analytics. Pokud máte náhodou ještě starý účty, což pokud máte něco staršího, jak půl roku až dva roky, tak nejspíš máte, tak vám tam nabízí někde možnost upgradeovat. Universal Analytics přinášejí nějaký nový funkce ve smyslu nějakého sledování úplně vlastních informací, že tam třeba můžete nahrávat věci jako aktuální počasí a já nevím, offline objednávky z vašeho krámu a tak dále. Pokud nic takového nepotřebujete, tak nutně zatím upgradeovat není potřeba. Všechno vám bude fungovat stejně ve starých i v nových. Na druhou stranu, pokud už potřebujete některý z těch nových funkcí, tak není už důvod dneska se toho obávat a úplně v klidu, bez jakýhokoliv strachu upgradeujte, je to jedno. Já už tady budu ukazovat některé věci z těch nových Universal Analytics, protože o těch starých už opravdu asi nemá smysl se bavit, jsou na ústupu. Podíváme se nejdřív na Google Analytics na straně affiliate partnerů, a to zejména z jedné zásadní věci, a to je ze strany sledování odchozích prokliků pryč na e-shopy, který se dá udělat dobře, dá se udělat blbě, a samozřejmě nějaký následný navazující vyhodnocování těch věcí. Tak, co je dobrý, tady je nějaký obecný přehled, teďka budu všechny ty jednotlivé věci rozepisovat nebo rozebírat na dílčích slidech. Takový ten úplný základ, který je, tak je samozřejmě fajn, to předpokládám, že většina z vás dělá, pokud to ne, tak minimálně tohle je fakt takový level 0. Když vám někdo klikne na odkaz, který míří od vás ven, tak je fajn si ho nějakým způsobem změřit do Analytics. Měří se to pomocí událostí, což se dělá přes nějaký příkaz GA, send event, kde si dáte třeba, že je to link nebo odkaz a nějak si ho ještě pojmenujete. Ideální je ještě si tam nastavit nějaký příznak non-interaction, aby vám to nenebourávalo bounce rate a nenebourávalo vám to nějak blbě dílku uživatele na webu. Tohle je asi nějaká elementární znalost, kdy se tady to navěsí takhle na homeclick a když se klikne na ten odkaz, tak ono se to změří občas. Celý problém je v tom, že se to nemusí stihnout změřit, než se uživatel odklikne. Ještě mě napadla jedna věc a ještě vám ukážu jednu věc. Takový trošku lehký fígl. V okamžiku, kdy vy třeba u nějakých těch svých jednotlivých odkazů, které můžou obecně mířit na různý partnery, jste schopni nějak spočítat hodnotu pro vás, finanční hodnotu toho odkazu, toho prokliku. Ať už napřímo, protože jste odměňovaní od každého kliku, anebo zprostředkovaně pomocí toho, že se prostě spočítáte nějaký konverzní poměr na počet prokliků a tak dále, nějakou svoji marži, odměnu provizi, tak se tam dá přidat další řádek, kam si k tomu eventu fláknete vždycky v ten daný okamžik tu hodnotu toho prokliku. A to může být různé pro každý jeden odkaz zvlášť. Takže vy jste pak schopný si velice dobře do Analytics nasčítávat přibližnou. Tady to nejsou žádný přesný samozřejmě čísla, žádný přesný vaše odměny, ale udělat si nějakou řádovou představu o tom, vlastně, kolik vám tam ty lidi klikají a kolik vám to může plus minus hodit na penězích.
To, co jsem říkal, tak je problém v tom, že když navěsíte takovýhle onklik úplně přesně jakhle na odkaz, tak se může stát, že se to nestihne změřit. Nestihne se to změřit z jednoho prostého důvodu. Ta funkce GA totiž, jak je tam volaná, funguje takzvaně asynchronně. To znamená, že někde na pozadí se provedení tady toho změření dá do fronty, a když pak na to jako přijde někdy řada, tak to ten prohlížeč to jako změří. Jenže ona na to řada může přijít pozdě, až když už ten prohlížeč dávno je na té stránce toho partnera, takže se to pak nemusí změřit vůbec. Takže se používá feel, teďka tam bude jako hrozivý kód, neděste se ho, nemusíte se ho tady nějak popisovat, ta prezentace bude k dispozici, když tak můžete pak udělat copy-paste. Kdy prostě jenom si skopírujete na začátek tamhle svýho skriptu nebo své stránky na hovoru, tamhle ten kód na začátku a pak do těch onkliků jenom píšete nějaký takovýhle return external link, this, čárka, pak nějaký textový popis odkazu, abyste si ho poznali ve statistikách a pak tu hodnotu a to je celý. Tady ten kód zhruba jako je postavený tak, že se postaví to změření toho eventu do nějaký fronty, pak se počká 300 milisekund, během kterých se to nejspíš jako stihne už změřit a poslat do Analytics a pak teprve se může to přesměrně na cílovou stránku. Já tady samozřejmě, když tam v jakýmkoliv z těch odkazů, takhle tam mám nějaký ahrep se rovná blablabla www.medio.cz, tak vy tam ještě zpravidla většinou zatím máte buď to nějaký afilátský parametr, nebo prostě nějaký odkaz na nějaký přesměrovací mezi skripty afilit systému. Já pro jednoduchost to mám prostě jenom takhle, zatím míříme přímo na médio, představte si mezi tím tam nějaký další afil parametry. Ty jsou tady úplně jedno, v zásadě tady je obecný mechanismus, který slouží k měření jakýhokoliv odchozího odkazu do vašich Google Analytics, bez ohledu na to, jestli jste v afilu nebo nejste v afilu. Když tohle z toho všechno takhle máte, to znamená ideálně takhle, tak vám do událostí v Analytics, do eventů, padají už statistiky, takže pak to může ten report chování událostí, nejčastější události vypadat nějak takhle, kdy tam máte jednotlivý cílový adres, jednotlivý cílový stránky, skrz ně, když byste se proklikli, byste tam měli třeba ty konkrétní popisky, jako nějaký odkaz, nebo tak, jak si to pojmenujete. Máte tam celkový počet událostí, počet unikátních událostí oproti tomu je druhý sloupec, ten znamená, kolik návštěv se prokliklo skrz ten, protože se vám může stát, že skrz ten odkaz se vám ten člověk třeba během tý svědný návštěv proklikne třikrát. Takže to jsou jakoby tři prokliky, ale jenom jeden unikátní proklik. No a úplně nakonec tam máte právě v tom sloupičku hodnota události nasčítaný ty prachy, které můžou být samozřejmě různý pro každého partnera, pro každý různý odkaz. Jsou to nějaký peníze, které tam musíte dát předem a priori do toho kódu. To znamená, je to nějaký váš odhad, je to nějaká hrubá metrika, která prostě vám nemusí sedět. Za chvíli si ukážeme, co se s tím dá dělat ještě lépe. To, co už asi řada z vás možná nemá, je to, že tady ta událost, eventy, se pak dají následně v Google Analytics navázat na cíle, na góly. Což se dělá tak, že vy robíte nějaký cíl, který je typu událost, a navážete to jako, že kategorie se rovná link, to je celý. V okamžiku, kdy tohle uděláte, tak se vám pak najednou objeví v Google Analytics standardní cíl, goal, který pak můžete použít jako jakýkoliv jiný cíle, jak jste zvyklí třeba od e-shopu, když je děkovací stránka nebo přihlášení do newsletteru a tak dále. Pokud ještě navíc tam necháte tady zaškrtnout to použít hodnotu události jako hodnotu cíle pro konverzi, tak se vám i do cílů budou rozpočítávat, i do cílů se vám budou rozpočítávat ty hodnoty, co se tam dávaly přes ty parametry. Takže najednou i hloupí cíle vám najednou začnou fungovat úplně stejně, jako třeba v e-shopech funguje e-commerce modul. A pro tohle z toho sice můžete použít nějaký standardní report cílů, který je běžně v nějakým reportu zdrojů návštěvnosti, ale trochu lepší je naklikat si proto pak nějaký vlastní custom report. Mimochodem, pokud pracujete trošku pokročili s Google Analytics nebo s jakýmkoliv analytickým nástrojem, tak se určitě naučte nastavovat si vlastní custom reporty. Protože jde o to, že ty standardní reporty v Google Analytics jsou neúplně špatný, pokrývají většinu dát, většinu věcí, co potřebujete, ale blbý u nich je to, že vás tím, že vás manipulovávají do nějakého stylu uvažování. Prostě manipulovávají vás do toho, co už tam vidíte, místo abyste si vymysleli, co vlastně chcete a potřebujete sami vidět.
Takže je dobrý, když se bavíte trošku podrobněji s webové analytice, zapomenout na standardní reporty Google Analytics, nejdřív si úplně před čistým stolem říct, co vlastně chci vidět a podle toho si naklikat vlastní report. Když naklikáte třeba tady report, co tam ukazují, tak pak to může ve výsledku vypadat třeba report zdrojů návštěvnosti nějak takhle, kdy vy jako afilák tam máte ty svoje vlastní zdroje návštěvnosti, kterými si ženete návštěvnost na svůj vlastní web, Google, AdWords, já nevím co, Seznam, blablabla. A následně tady vidíte ty jednotlivé prokliky, rozdělené po svých jednotlivých zdrojích, po jednotlivých penězích, po jednotlivých konverzních poměrech a tak dále. Což je naprosto bezvadná věc. Mě tam asi ty čísla nebudou sedět, já jsem tady tu tabulku fejkoval, aby prostě jste měli představu, jak to může vypadat, když si to pak jako nastavíte v reálném procesu. Takže asi pro kliky děleno návštěvy nebude sedět na té míry pro kliku, ale máte asi představu, jak to zhruba může vypadat. S tímhle už se dá pracovat, když si pak sami optimalizujete svoje vlastní zdroje návštěvnosti na svém vlastním nějakým afil webu. Opět furt platí to, že tady máte nějaký přibližný hodnoty, které jste si museli odhadnout předtím. Existují teoretické cesty, jak tam do těch analytics dostat i opravdu skutečný provize, který vám opravdu skutečně afil partner, afil provozovatel vyplatil. Je to ale poměrně obtížný a aby to nějakým způsobem mohlo fungovat, tak by bylo potřeba proto nějakou spolupráci ze strany právě afil systému, afil provozovatele, který zjednodušeně řečeno v okamžiku, kdy na jeho straně se identifikuje to, že ten uživatel opravdu udělal nějakou akci, za kterou vy máte nárok na provizi, tak v ten okamžik ten afil systém sám vám pingne přímo do vaší Google Analytics tu informaci o tom, že jste si jíka vydělali 50 korun za to, že jste prodali jednu gorilu třeba. Jo? A v ten okamžik vám tam opravdu se tam začínají nasčítávat samostatní peníze, ale tohle se... Zkusíme tenhle, výborně. Tak, tohle je něco, čemu se říká potom measurement protokol, což je zase jedna z věcí, kterou přinesli Universal Analytics. Já se tady o něm víc bavit nebudu, je to opravdu čistě programátorská, geekovská záležitost, ale v ten okamžik opravdu můžete dostat do Analytics ty svoje skutečný opravdu odměny, skutečný provize a vyhodnocovat oproti ním třeba svoje zdroje návštěvnosti. Jeden dál, co se týká rozhraní mezi afil partnerem a samotným e-shopem nebo jakýmkoliv vlastně vaším webodárcem, tak tam na tom rozhraní mezi váma, kromě nějakého afil IDčka, který je důležitý pro samotný ten afil systém, tak je jedna naprosto standardní věc a to je UTM značkování. Zase, pokud nepoužíváte UTM značkování, rozhodně byste měli používat, ne jako afil partneři, vám je to úplně jedno, ale jako pokud jsou tady provozovatele e-shopu, provozovatele systém, provozovatele affiliate programů, tak určitě a chcete vidět svoje data ve svých Google Analytics a vyhodnocovat, jak byste určitě měli u tom značkování používat. Funguje to zhruba tak, že když na vás míří nějaký odkaz, tak tam dáte za otazníček u tom medium se rovná něco, u tom source se rovná něco a tak dále. Dává smysl pro úplně všechny afiláky si nastavit jedno společný UTM médium, je úplně jedno, co si tam dáte, jestli tam dáte partner nebo affiliate nebo afil, je to úplně šumák, ale ať napříč všema afilákama je jedno společné médium, jednotlivý afiláky pak rozdělat pomocí toho UTM source, kampaně content jsou pak pro nějaký podrobnější dělení členění, chcete-li. Následně, když se k vám ty lidi proklikávají, tak na straně toho e-shopu, na straně toho provozovatele, toho programu, se pak ty reporty zobrazují normálně v klasickém reportu zdrojů návštěvnosti nějak takhle. To, co je asi, doufám, že zase tady to je, většina z vás nějakým způsobem zná, dělá, u toho parametry jsou problematický. Z jedné věci, a to z tý, že vám generují duplicity. Cokoliv, co máte za otazníčkem, tak se započítává do URL, to znamená, že když máte na váš web na jednu stránku, třeba na homepage, míří 10 různých odkazů do 10 různých afiláků, tak máte de facto 11 různých URL, který všechny míří na jednu vaši homepage a vyrábějí vám duplicity. Záleží na
vyhledávači, jak se s tím kdo dovede poprat, některý se s ním některý hůř. Paradoxně Seznam se s tím může poprat líp a Google má něco hůř. Každopádně může vám to dělat problémy, může vám to dělat bordel v indexaci, může vám to tříštit rank a tak dále. A je dobrý na to nějak myslet, protože velice často děláte svůj afil program nikoli jenom kvůli tomu, abyste získali provizní objednávky, ale třeba taky kvůli tomu, abyste získali nějaký zpětní odkazy, abyste si posílili rank pozice ve vyhledávačích. Proto je tady takový výhod. Tak a to už je opravdu na straně toho e-shopu, provozovatele afil programu. A ten fígl je ten, že místo otazníčku se tam flákne mřížka. Cokoliv, co je za mřížkou, tak se totiž nezapočítává do té základní URL a nepočítá se jako duplicita. To znamená, že když máte různý u tebe parametry za mřížkou, tak to furt jedno to samý URL, který prostě z principu, z podstaty věci není duplicitní. Mimochodem tohle to samý platí nejenom právě pro UTM parametry, ale i pro samotný affiliate IDčka, pokud je náhodou to nějaký máte vysejván, tak vám můžu udělat velký bordel, co se týká duplicit ranku, pomáhání při indexaci ve vyhledávačích a tak dále. Co se týká těch UTM parametrů, tak úplně nejlepší cesta je nechat vaše affiliate partnery, afiláky, ať na vás odkazují normálně s otazníčkem. A v okamžiku, kdy k vám přijde uživatel s otazníčkem, tak vaši programátoři někde do vašeho webu do konfigurace fláknou tady ten hnus šílený, kterým vůbec nemusíte rozumět, ale on udělá to, že prostě veme ten otazníček automaticky ho nahradí za bříšku. A je hotovo. A žádný duplicity se prostě nekonají. Tak, takže to máme zajištěný úplně základní tok ranku kvůli vyhledávačům a kvůli pozicím. A v okamžiku, kdy pak se koukáte na to, kolik k vám lidí přišlo, tak mám tady jeden takový jako mezitéva a to dělá problémy hrozně moc lidem se s tím srovnat. Že prostě se díváte jako afilák do těch svých analytics, jak jsem ukazoval na začátku a vidíte tam, že tam byly několik nějaký prokliky od vás ven. Pak se podíváte do affiliate systému, tam vidíte, že máte úplně jiný počet prokliků. A pak se ten provozovatel podívá k sobě na web do svých analytics a vidí, že mu zase přišel úplně jiný počet návštěv z toho zdroje. A vznikají z toho poměrně zásadní nedorozumění, které jsou zbytečné, protože tohle se prostě děje. A je to úplně normální. A není to, že by vás chtěl jako někdo ošálit a okrást a někdo vám něco nezapočítával nebo naopak připálil. Je to hrozně jednoduchý. Google Analytics na straně partnera, Google Analytics na straně provozovatele a afil systém mezi tím nebo nad tím jsou tři úplně jiný systémy. Každý z nich měří podle úplně jiný metodiky a to, co je nejdůležitější, z pravidla měří úplně jiný metriky. Prostě kliknutí není vůbec to samé jako návštěva. Takže za prvý, Google Analytics sami o sobě podměřují, zatímco affiliate systém zpravidla bývá podle toho, jak je realizovaný technicky, ale může být i poměrně přesný. Takže je možný, že třeba už jenom z toho důvodu ve svých Google Analytics budete vidět o něco menší čísla jako provozovatele e-shopu, než kolik vám pak řekne affiliate systém, že tam bylo návštěv nebo prokliků k vám. Druhý důvod, který je nejdůležitější, a druhý a třetí, je ten, že představte si, že jeden uživatel se k vám během třeba 4 hodiny proklikne třikrát od nějakého afiláka. V ten okamžik nastupuje furt do té samé návštěvy, ale máte tam tři prokliky. Pokud samozřejmě nejste odměňovaný za prokliky, ale jste odměňovaný prostě buď to za uživatel nebo za ideálně nějakého získaného zákazníka, tak vás to jako netrápí, ale pokud si chcete počítat návštěvy, tak se vám to může dost silně lišit tady to. Takže z tohoto důvodu bývá většinou v těch systémech měřeno zásadně řádově víc prokliků, než kolik máte pak návštěv z toho zdroje v Google Analytics. To se týká nejenom affiliate systému, to se týká veškerých reklamních kampaní PPC systému, banerů a tak. Naopak, Google Analytics fungují docela hloupě v tom, že když k vám ten jeden člověk se proklikne jednou z toho affiliate systému, a pak se k vám naučí chodit napřímo, už k vám chodí 10x napřímo, tak ve statistikách se to objevuje jako, že udělal 11 přístupů z toho afil systému. Což je strašně nepříjemný, neuvěřitelně nepříjemný. A hrozivě to zkresluje statistiky. A netýká se to právě jenom objednávek, ale týká se to i samotného počtu návštěv. A tohle z toho si sebou drží půl roku. Takže pokud se k vám někdo
proklikne z nějakého info systému a za 2-3 měsíce, 4 za 5 měsíců se vrátí napřímo, tak se tváří, že i za těch 5 měsíců přišel z toho info systému. Na tohle z toho pozor a tohle z toho naopak velice nadhodnocuje ty čísla, které máte jako provozovatel info systému ve svých statistikách, ve svých Google Analytics. Je to asi největší, nejpalčivější problém, co Google Analytics má, já pak za chvíli ukážu, jak z toho ven, ale je potřeba na to tady tím způsobem koukat a nahlížet. Tak. Souvisí to ještě s jednou věcí, který se říká multichannel. Multichannel obecně znamená to, že než ten člověk jeden udělá nějakou tu konverzi, za kterou zpravidla jste jako afiliáci placený, tak na tu cílovou stránku toho e-shopu třeba typicky přijde z několika různých zdrojů. Samozřejmě, hodně často se může stát, že přijde od různých partnerů, tady mám, že přijde z nějaký afil.cz a pak nějaký jiný partner.cz. A v tom případě se samozřejmě nic moc zásadního neděje, protože tady ten případ řeší affiliate systémy prostě sami o sobě, tím, jak jsou nastavený, prostě buď to dostává první, nebo to dostává poslední, co odměnu. To záleží, jak je nastavený affiliate systém. Plus samozřejmě ještě další nastavení zásadní, jak dlouho dozadu se koukáme, jak dlouho tam trvají ty kukiny. To je asi celkem v pořádku a tady s tím se nic neděje, tu takzvanou deduplikaci, neboli to, aby tu odměnu nedostali oba dva za nějakou tu konverzi, která je tam na konci, ale aby to dostali do jeden z těch partnerů, řeší ten affiliate systém sám svýma vlastníma pravidlama. Nicméně, co je dost zásadní problém z hlediska provozovatelů afilu, který podle mě asi snad nějak řešejí, doufám, tak je to, že samozřejmě afiláci nejsou zdaleka jediným zdrojem návštěvnosti, který na ten web přichází a ze kterých nezřídka i platí. A samozřejmě já tady mám třeba teďka všechny tři možný případy, které můžou nastat. Že mi někdo přijde z nějakých mých PPCček, pak od nějakého afiláka udělá konverzi. Nebo naopak, někdo přijde od afiláka, pak z PPCček, pak udělá konverzi. Nebo dokonce, že někdo přijde z PPCček, pak se třeba omylem proklikne přes nějaký affiliate odkaz, pak zase z PPCček a pak udělá konverzi. Typicky v tom třetím případě já bych si dost jako přisadil, že ve velké většině těch případů ten afilák na tu konverzi až takový vliv neměl a že za to mohli spíš ty PPCčka, za který ostatně stejně platím. Jenže důležitý je, že ve všech třech případech ten afilák dostane ode mě plnou odměnu. Naprosto plnou odměnu. Bez ohledu na to, jestli byl na začátku nebo na konci. Takhle prostě afiliáci systémy fungují. Afiliáci systémy vidějí jenom tohle, jenom napříč těma zapojenými afiliáci partnerama. Mezi nima se dovedou deduplikovat v pohodě. Ale když to budu mít tady, tak ve skutečnosti platíme Google, tak afilákovi, tak třeba ještě za nějaký úplně jiný zdroje. Tohle je poměrně zásadní a myslím si, že provozovatelé afil systému většinou tady to nějakým způsobem zohledňují tím, že prostě dávají nižší partnerské provize, než kolik odpovídali čistě jenom nějaký maržovosti nebo prostě podílu na té provizi, co mají z té marže z toho získaného zákazníka. A samozřejmě hrozně moc závisí na tom, jak moc velký ten překryv je. Jak moc velký je překryv toho, že jeden zákazník, jedna konverze přichází z x různých zdrojů. Jak moc silný je ten multichannel. Tohle z toho si dovedete nejlíp zjistit, nebo základní představu si dovedete udělat v nějakém reportu, který se jmenuje Konverze cesty s více kanály, nejčastější konverzní trasy, kde máte právě úplně všechny tady ty různý zajímavý cesty, kterýma se ty lidi dostali u vás k té konverzi, tak máte vypsaný. A vždycky tam máte, kolik konverzí, tak to vzniklo. Takže v mém případě je to, že někdo přišel z Google a pak z nějakého afilu, tak to vzniklo, touto cestou vzniklo 79 konverzí za 62 tisíc korun obratu. A určitě je samozřejmě nějakým způsobem dobrý to sledovat a trošku víc ještě vám k tomu může pomoct něco, čemu se říká atribuční modely. Atribuční model v zásadě je nástroj Analytics, který rozhoduje o tom, že když já nevím, tam mám těch 79 konverzí třeba v tom prvním řádku, tak já se rozhoduju nastavením atribučního modelu, kdo vlastně z těch dvou partnerů za to může. Může za to spíš Google nebo spíš nějaký afil, že jsem získal těch 79 konverzí. Můžu atribuovat na první zdroj, můžu mít atribuci na poslední zdroj. Když si nejsem jistý, protože já fakt nevím, který z nich asi jako byl tím rozhodujícím faktorem,
tak taky můžu udělat něco, čemu se říká lineární atribuce. V Google Analytics je taková jako trošku divná, nepoužitelná lineární atribuce, takže já jsem tady, až budete mít před celou tu prezentaci, tak se můžete kliknout tady na ten odkaz, tím se vám tam naimportuje do vaší Google Analytics opravená lineární atribuce, kde se vám rozpočítá třeba ta objednávka, ty konverze a ty obraty mezi všechny. Takže pak najednou vidíte jakoby u toho prvního, že nějakých 30, kolik to je 37,5 konverzí může Google CPC a za tu druhou půlku může nějaký afil.cz a úplně stejně se vydělí dvěma mezi ně i ta hodnota té konverze. Proti tomuhle tomu, opravdu tam tady ten report je, je to v nějaký sekci konverze, atribuce, atribuční modely a když si tam zapnete ten atribuční model, který se vám naimportuje tady tím, co jsem tady takhle, na co si kliknete, tak tam vidíte vlastně de facto stejnou tabulku, jako jste měli třeba tady, nebo prostě obecně tabulku e-commerce, třeba jakýchkoliv vašich obratů, to je úplně jedno, ale rozdělenou trochu spravedlivějíc. Rozdělenou podle toho, který z těch zdrojů, nejenom afilů, ale i veškerých PPCček a všech ostatních, za ty vaše objednávky můžu. A kolik vlastně skutečně ten, který afil třeba, tomu vašemu e-shopu reálně přines peněz a reálně přines objednávek. Takže určitě je fajn si nějakou tady tu lineární atribuci tam naklikat a porovnat si to s vaším aktuálním nastavením vašeho provizního systému, jestli nějakým způsobem odpovídá, jestli náhodou vám do toho ten multichannel nějak zásadním způsobem nezasahuje. A v okamžiku, kdy máte tohle z toho, tak už vám tam ještě zbývá jedna jediná poslední věc a to jsou samozřejmě ta nákladová stránka věci. Google Analytics sami o sobě dovedou poměrně rozumně v reálním čase, třeba typicky na e-shopech, měřit výnosovou stránku věci. Ne příliš dobře, je to jasný, že neumějí třeba do toho započítávat tady nějaký storné objednávek a tak dále. Ale to, co je jedna z novinek v Universal Analytics, je to, že umějí si tam importovat i nákladovou stránku věci. Takže typicky zase výzva třeba pro affiliate systémy, jako je Commission Junction a tak dále. V okamžiku, kdy vidíte, že tam je nějaký provize k výplatě a víte, kdy vznikly, od koho, od jakého affiliate partnera vznikly a tak dále, tak tady ten systém by mohl dokonce i sám automaticky do vašich analytics jako provozovatel affiliate systému importovat a nalývat dokonce i nákladový data, to znamená ty provize, které jste vyplatili těm partnerům. Dělá se to tak, buď to můžete dělat ručně, je lepší to dělat automaticky, ručně se to dělá tak, že si v Excelu vyrobíte nějakou takovouhle tabulku, kde máte jednotlivý partnery a nějaký náklady a třeba počty prokliků, případně i počty impresí a nahrajete to do Google Analytics po jednotlivých dnech. Ve výsledku pak máte v nějakým reportu, který se jmenuje něco jako že akvizice, inzerce, nebo jak se to jmenuje, takhle nějak, máte takovýhle report, kdy tam máte nejenom revenue, ale máte tam i veškerý nákladové věci. Počty impresí, počty prokliků, počty kostů, seřazený podle jednotlivých dílčích partnerů. Takže ve skutečnosti pak na konci Google Analytics máte naprosto kompletní přehled o tom, kolik jste partnerům vyplatili, kolik vás jakýkoliv partner stál a vedle toho hned z e-commerce modulu i výnosy, kolik vám ten partner udělal objednávek, kolik vám udělal revenue a můžete si to porovnávat. Google Analytics dokonce se to pak jako tady snaží i nějak jako neuměle přepočítávat na nějaký RPC, ROIku, margin, moc jim to nejde, protože prostě mají nějaký metodický problémy v tom, ale v zásadě, tak jak to pojímají, je to správně. Tak a to je asi všechno, co jsem chtěl tady takhle říct, tak se asi ptejte teďka. Tady. Co se týká Google Tag Manageru jako takovýho, pokud to používáte, já nevím, jestli to znáte, tady ten nástroj, který vám slouží k tomu, že se dají jakýkoliv měřící kódy navěšovat do vašeho zdrojáku nebo vašeho webu přes klikací rozhraní, jestli někam prostě přihlásíte do formuláře něco dávat, aniž by do toho musel sahat programátor,
aniž byste museli něco složitě jako testovat, nasazovat nový verze webu a tak dále. Takže to je jakože pro manažery a jakože marketáky, nikoli programátory nasazování měřících kódů. A co, pokud máte tak manažer, tak je všechno výrazně jednodušší, protože místo toho, co byste takhle ručně si tady museli psát tady ty blbosti a psát tam někam nějaký onklik a tak dále, tak manažer dokonce umožňuje, má tam velice užitečný postupy, jak automaticky na všechny třeba typicky externí odkazy navěsit nějakou funkci, třeba typicky měření externích odkazů. Je to tam hrozně elegantně udělaný, takže jako dokonce není potřeba nic takového programovat, nic takového psát. A jediné, co je blbý, že z toho tak manažeru úplně moc nejsem schopný určit třeba tu hodnotu, pokud ta hodnota je různá pro různý odkazy napříč webem, tak to tam musím nějak dostat. Pokud máte jednu jedinou hodnotu napříč celým webem, natvrdo nastavenou v cílech, jasně, takže máte pro každého partnera jiné cíle, měříte. No, tak v tom případě jako nemáte vůbec žádný problém, ten onclick se tam dá nastavit strašně jednoduše, nějakým. Nepřijdete o to. Mám takový dojem, aspoň co jsem se nějak potom píděl, že tak manažer to má nějakým způsobem právě ošetření, aby nejdřív změřil a pak teprve toho člověka pusil. Poslal pryč. Ano, když se to dobře nastaví. Když se to prostě jako neukliknete, tak se to bude měřit všechno. Každopádně, pokud máte víc různých partnerů, tak si to prostě můžete na začátek zkusit změnit jenom třeba pro jednoho z nich, který třeba není až tak úplně výtěžný a uvidíte. Děkuju. Tak, jestli je možný zpětně měnit hodnoty konverze, transakcí a tak dále. Není. Nebo takhle. Jsou tam takové cesty, které jsou drbání pravou rukou za levým uchem. Jo, takže třeba typicky se dá, když mi tam přijde e-commerce transakce, jakože košík s nějakou hodnotou, tak se pak dá poslat další s nějakou zápornou hodnotou, která to vynuluje. Ale to pak v ten okamžik pak tam mám jako dvě konverze místo nuly, jo? Takže mi to naopak zvyšuje konverzní poměr, tady takovýhle to. Proč to je možné Google? Je to hrozně jednoduchý. Vyplývá to z vnitřního návrhu Google Analytics jako takový, z jejich databáze, jak fungují. Prostě oni fungují stylem, že tečou nějaký data, ty se někam postupně takhle plnějí a už se na ně nesahá. A jakmile tam prostě jednou ty data spadnou, tak už se s nima nedá nic dělat, jo? A asi by to šlo udělat minimálně třeba, jak jsem mluvil o tom uploadu těch nákladů, jo? Tak ty náklady už třeba fungují, takže se dají měnit zpětně, kdykoliv nebo volně přehrávat. Takže očividně to Google někde umí, ale zrovna u e-commerce, u objednávek to neumí. Myslím si, že kromě toho, že to má prostě takhle postavený od začátku, takže se mu tam štosují ty data nějak takhle, tak je to i proto, že zrovna výnosový data, na rozdíl od těch nákladových, vstupují do strašného množství různých reportů, které si Google předpočítává. V okamžiku, kdyby jsme mu tam takhle zpětně šel, by furt musel naprosto všechno přepočítávat, což by pro něj bylo docela náročné. Jo, ale jsou jako samozřejmě cesty, jak se tomu dá trošku vyhnout. Můžete třeba dělat to, že nebudete tam tu objednávku, tu transakci posílat v okamžiku, kdy uživatel klikne na to tlačítko odeslat. A dá se třeba udělat to, že si počkáte až 3 hodiny třeba, než se vrátí třeba nějaká potvrzená platba z nějaký platební brány. A pak zpětně, až 4 hodiny zpětně, se dá antedatovat nějaký request třeba tím, že tam pošlete informaci o té objednávce přímo z vašeho e-shopu. To znamená, v ten okamžik už tam ten uživatel vůbec nemusí být. Vy mu pak nestrkáte ten měřící kód do jeho zdrojáku, ale přímo mezi vaším e-shopem a Analytics, bez toho, že by to šlo o klikou přes uživatele, tam pošlete ty informace, až když to máte potvrzený. Když je to díl jak po 4 hodinách, tak už bohužel to nejde antedatovat, že by to bylo v ten okamžik, jako by se to tvářilo v ten okamžik, co tam ten uživatel je. Ale kdykoliv potom se to dá taky jakoby přiřadit tomu uživateli, ale pak se to tváří jako nová návštěva, že třeba druhý den, jako by tam ten uživatel byl znovu a tu konverzi udělal. Tady to vůbec nesouvisí s affiliate konverzem. Samozřejmě, co se týká affiliate konverzí, nikoli analytics, affiliate konverzí, tak tam prostě funguje, jak to funguje. Že? To znamená, že prostě musím tam ten konverzní kód nebo cokoliv prostě mít v ten okamžik. Záleží, jak to máte, který systém nastavený.
Když se ta konverze neudělá, tak samozřejmě PPCčka dostal od něho, protože PPCčka jsou počítaný za proklik, nikoli za... Ale affiliate, když je počítaný za proklik, tak taky dostaný, když je počítaný za akci, tak ne. To je jasný. Logicky. A úplně stejně tak samozřejmě, stejně jak jsem říkal, že jste museli pojít e-shopy, tak s tím počítá i ten Google tím, že samozřejmě cena za proklik je řádově nižší než cena za akci. Jo. To je to započítání právě toho do toho. Ještě tam samozřejmě chybí, tam chybí spousta, může být místo Google, tam může být Facebook, S-click, whatever, přímý přístup, cokoliv. Ale to, co je důležité vědět, jestli budete někdy koukat do tady těch reportů multichannel, tak prosím vás, nezapomeňte jednu věc. Opravdu tam máte jenom a pouze cesty, které končí konverzí. Ty cesty, které nekončí konverzí, kterých je stokrát víc, tak ty tam vůbec nevidíte a vůbec si to nemáte jakýmkoliv způsobem uvedený. A kdybyste to náhodou chtěli jako někde vidět, tak si musíte zaplatit Google Analytics Premium, které stojí bratru $150,000 ročně. Je to furt to samý, furt je to... Jasně. Tak to umím, protože z mýho pohledu jako provozovatele toho e-shopu, e-commerce jsou výnosy a ty vyplácené provize do toho afil systému jsou náklady. Jo? Já, když byste publisher, tak je to opačně, pak to tam máte trochu složitější. Pak opravdu jako můžete si samozřejmě až zpětně tam nechat nahrávat ty jakože konverze do vašich analytics, ale budou opravdu i v té časové ose až jako zpětně v ten okamžik, vám to tam jenom flákne, že byly nahraný. Jo, je tam measurement protokol, což je nějaký jednoduchý způsob, jak si můžete kdykoliv do Google Analytics poslat naprosto cokoliv, co chcete. Ale vždycky v tom reálném čase doznamená, můžete to antedatovat, když se to uzavře prostě po měsíci, tak vám to tam spadne až po tom měsíci. Nemůžete to mít měsíc tehdy, když se ten člověk to udělal. Já nevím, jestli si přilepšuje pro svoje PPC, určitě jakoby analytics jsou relativně nezávislí v tom, že jako nerozlišou, že AdWords tak těm přihodí mi něco víc, ale... Jasně. Ano. Je to tak. Ale podobně se chovají samozřejmě affiliate systémy. Tím způsobem. Jo? Ale právě proto říkám, že jako takový ten objektivní pohled na ten multichannel je skrze ty Google Analytics, kde já prostě tam opravdu vidím všechny ty věci po cestě. AdWords si sami v sobě vidí jenom konverze svých lidí, Affil si vidí jenom konverze svých lidí, ale napříč všema cestama to vidím jenom právě v těch Analytics, který to všechno zastřešujou.